Přátelé, máme dneska 12. září a dneska je den, kdy se ve Fortniteu koná live event, který ukončí 7. sezónu naší Chapter 2 kapitoly. To nedává smysl. Prostě 7. sezónu Chapter 2 a dneska se dozvíme a uvidíme, jak to vlastně je se všema těma mimozemštěnama, s tou lodí, která je tady celou tu dobu nad náma. Tohle to vlastně všechno patří těm alienům, který jsou ve hře už hrozně dlouho. S tím, že ale ta doktorka Sloan, ta ženská, má prostě připravený plán spolu asi vlastně s Jonesem, kterýho jsme zase dlouho neviděli, nevíme vlastně úplně, jak to s ním teďka je, tak připravili plán, jak se projednou a navždycky vypořádat s těma mimozemštěnama a rozmístili tady všude pod ten Corny komplex bomby. No a s těma bombama se nejspíš dneska něco v eventu bude dít a event začíná za 3, 2, 1, teď. Tak jdem na to, jsem zvědavý. OK. Máme se držet pevně. Teďka nás naberou na posádku? Cože? Už se něco děje. Wow, já mám pocit, že se ocitnem na tom mothershipu. Na samotném mothershipu těch alienů, což je vlastně tohle. Teďka tady čekáme na rozkaz a začíná experiment číslo 6109. OK, jsme tady teďka vězněný v cele. S tím, že čekáme, až nás tady ta doktorka pustí, aby jsme se mohli postarat o... Počkej, už. Aby jsme se mohli postarat tady o ty gardy. OK, teďka se musíme tady spolu s ostatníma hráčima postarat o členy posádky tohohle mothershipu a musíme je tak trošku odstavit ze služby. I když se teda přiznám, teď jsme tady ještě na někoho nenarazili, nejspíš mají coffee break. OK. Nesmíme být vidět, takže musíme našlapovat potichu, stejně tak jako dalších 180 tisíc hráčů, kteří jsou tady se mnou na týhle session. Ale líbí se mi, jak je to jakoby propletený, že jsme tady fakt všichni. Tak poběžte lidi, hop, jedem. OK, spustil se nějaký časovač, doufám, že to nevybouchne, ale že se ten otevře. Teď nám zablikaly batušky všem. OK, jsme vevnitř teda. Joj, lodě, ale těch je, ty kráso. Jak se šli podívat k tomu okraji, ne? To je bomba. Nesmím být prej vidět, no. OK, musíme se hejbat. Už spustili alarm na jejich lodě, to je obrovský. To je úžasný. Musíme zrychlit. I když se samozřejmě nic nestane, jo? Je to event, ve kterém se nepočítá s tím, že bychom tady nějak asi chcípli, jo. Ale budeme to hrát s nima, tuhle hru. Už po nás střílej. OK, ona je zavřela, ta doktorka. OK, tamhle běží další gardi. Přemýšlím teďka vlastně, co se tady bude dít, co my tady můžeme reálně dělat, protože jsme bez zbraní, že jo, všichni. My tady jenom pobíháme s batuškama. Jasně, vem si, kolik času potřebuješ, já tady klidně skejsnu jako na týden. OK, transportní tuba někde nahoře. Jako tohle? Máme skočit do tohohle? Jasně. Takže jsme všichni úplně dementní, dobrý. Čekali jsme úplně špatně. Týpek se tady jede v talíři. Tady má čas i emotovat. Takže skáču. Hezky. Jo, tohle bych chtěl v reálu, takhle se přepravovat. Představte si to v tom reálném životě, kdybyste takhle byli v tubě. A jenom byste... Jo. To vzalo i nějaký traktůrek, koukám tady. To by bylo úžasný, kdyby to byl jenom bug a kdyby to nebylo prostě předem plánovaný, to, že tady letí traktor. Teď mě trošku hitnul. Ale nic, s čím bychom nepočítali, OK? Hele, můžu to nějak zpomalit? Jo, můžu lítat jako dement, dobrý. OK. Je to obrovský, ta mothershipa. Každopádně, teďka. Co tu máme? Další transportní tuba tady bude. Konzervy? Mně se líbí, jak tady furt běhají ty gardi, ale jsou jakoby na druhé straně. Což jako nutno podotknout, pokud jste se s nima setkali při klasickém hraní. Tyhle svině jsou sakra silný a mají třeba miliardu životů, jako opravdu. Tak kterou z nich ale? Počkej, on, jestli tam vůbec jde jako jít už? To nevím. Ne, ona nás to nepustí. Tady je vlastně ten reverse airflow, jak ona říkala. Tady je to vlastně naopak. Takže ona to přepne a ono to bude sakovat dovnitř a pak tam skočíme. Jo, to je přesně ono. To je přesně ono, tak jak jsem říkal. Nice, teď se spustil ten opačný flow. Nádherný. Teď jsem tady jeden z prvních, hele. Takže tady mám krásný výhled na, no, ještě prdel někoho jiného z účastníků. Hele, teďka jsme vyskočili, už konečně vidíme island. Bomby jsou na místě. OK. Co s nima teďka, šéfko? Hele, teď to budeme asi jenom pozorovat. Myslím si, že tohle to budeme pozorovat, že tady už jako nic dalšího dělat nebudem. A tak doufám, že to bude stát sakra za to. Doufám, že to bude fakt velká show, že se těchhle z těch hovat zbavíme na tom islandu pro jednou navždy.
Máme udržovat batohy poblíž bomb, jo. Ajaj, už to bliká. To budou nějaký, to budou aktivátory nejspíš. Bude tady něco otvírat ještě? Oj, už to bliká. Už nám to bliká na zádech, blikají i bomby. Aha, to není plánovaný, jo? Joj, to je dobrý zvrat. To se mi ranec líbí. To se mi ranec líbí, co tady roste, kámo? S tímhle šéfka nepočítala, jo? Co to je za kubu? Není to ta z těch minulých eventů? Je to ona! To je ta kuba! Nepamatuju si už přesně na jaký lokaci to bylo, mám pocit, že to bylo u lejku. Ale tohle to udělalo obrovský nepořádek a je to furt od těch alienů. Je to furt ta jedna a ta samá firma. Nedali si pokoj, absolutně. Wow! Máme do toho mlátit? To asi není úplně to, co máme dělat. On tam někdo reálně chcípnul teďka z hráčů? Ona nás ozbrojí teďka? Oni tady lidi reálně chcípají, já nechci chcípnout. Co to udělala ta typka? Ona deaktivovala kostku z našich batohů? Je to docela tma, nebudu kecet. Okej, okej, nevím, co se stalo. Absolutně nevím, ale musíme něco udělat. Musíme armnout bomby, jo? Tak počkej, já chci mít výhled, takže si stoupnu tady. Tak jo. Tak pojďme. Pojďme, pojďme, už nás nepředuší nic, že ne? Už nás nic nepředuší, už to bliká úplně všechno! A je to tam, přátelé. Je to tam. Teď. Brace for impact. Mám pocit... To bude nějaká zrada. Ona nás nechce vzít domů, protože se... A ona nás podělala, protože ona se bojí. O tu kostku, ona ji nechce zpátky na islandu. Ona nechce tu kostku s náma domů. A jelikož jsme my u té kostky, zavřený, tak nechce domů ani nás. Což znamená, odpočítávají se 2 minuty. A já absolutně nevím, co mám během těch 2 minut... Jo, máme rebootovat. Ooo, to je mocný. Všichni hráči tady měli 2 minuty na to, aby se vzpamatovali a spojili síly tady u té kostky. To je mega dobrý tohle. Nevím přesně, co se teďka bude dít a jestli budem ještě nějak jako se vypořádávat s tou šéfkou. Ale přišlo mi to od ní docela jako pojeb, nebudu kecat. My jsme jako rebootli kostku, jakože je teďka v našich silách, nebo proč svítí jinou barvou a tváří se tak hrozně friendly najednou. A hraje tak příjemná hudba. Absolutně netuším, co se děje. Máme to rebootnout ještě jednou, nebo čekáme na ostatní hráče, aby to rebootli? Ta kostka dejchá, ona má normálně život. Joj. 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 Ten strop se otevře. Počkej. My jdem nahoru. I s tou kostkou ale. Tak to jsem ranec zvědavý, co se bude dít. Ne! Rescue ven. Furt se tady otvírají další a další levely. A my zrychlujeme. My furt jenom zrychlujeme, přátelé. Už ne. Vypadá to, že brzdíme. Ale to asi nebudem venku, tohle vypadá spíš jako nějaká půdička, přátelé. No to ne. Co se to... Mně se líbí, jak tady svítí ty ufodi, to je dobrý, ale dolů nemůžem, že ne? Nemůžem dolů. Ty seš sozač! Hovado obrovský. 26 sekund dokonce nevím čeho, asi těch bomb a to jako znamená konec i nás nejspíš. To je jako, tady se jako rodí kostky, tady se jako množíme nebo... Teď bude fight mezi dobrou a zlou kostkou, čumte na to. No tak to ne, kámo. Ta šéfová se bála, že jak je možný, že mají další kostku? O nich mají trošičku víc zásoby, přátelé. Už se něco děje! Ono tady bouchá. Ta naše kostka nás ochrání, čum. Ta modrá kostka nás úplně sejvne bez tak. Tohle dělají ty bomby ze spoda, jo? Co tam vlastně nastavila. Jaj! Tohle štiplo asi. Tak jo?
My jsme to přežili, ten pád, s tý mothershipy. Kostka se vrací! No to je konec. Kam letí, kam letí, kam letí? Co to vybuchlo tamhle? Co si berou za lokace teďka? Ty bomby jsou no to ne. Klasicky tady bouchají lokace teďka. Wow. Wow. Mothershipa, přátelé. Už není jenom jedna. Ale jich tak 150 tisíc. Protože je úplně na padrť. Jenom teda přemýšlím teďka tohle všechno. Co tady lítá? Tak mě zajímá, kolik lokací to reálně zničí a co všechno se stane. Netroufám si odhadnout. Teď tam bude jako... Ne. To mi nemohli udělat reálně. Pokračování v sezóně 8, která začíná za 12 hodin a 42 minut. To je klasický. Epiku, mě to normálně od vás nepřekvapilo. Ale event byl jako takový zajímavý. To je ode mě teda dneska všechno, nejspíš, protože 12 hodin a 42 minut se mi úplně čekat nechce. Každopádně, abych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste se koukali, že jste byli součástí a že jste se mnou udržovali pozornost. Pokud se vám video líbilo, šlehněte tam like, přilažte mi dolů odběr a napište mi do komentářů, jakou máte případně teorii o tom, co se bude s Islandem dít, protože si to video pokusím vydat úplně co nejrychlejc. A ode mě to teda z dnešního videa všechno. Těším se na vás zase příště třeba u dalšího Fortniteu. Mějte se hezky a čau.